Říká se, co je malé, to je milé. Jako já? Nebo Audi Q2. Je to jednoznačně nejhezčí Audi z řady Q. Líbit se bude hlavně ženám a mladším zákazníkům, kteří si mohou takový vůz dovolit. Audi Q2 je takové malé, velké auto. Ono se to na první pohled možná nezdá, ale má velmi podobné rozměry jako model Q3. I proto ho můžeme porovnávat například s Mercedesem GLA nebo BMW X1. Jediný rozměr, v kterém výrazně zaostává za Q3, je délka. Nedávno jsme tu měli Toyota CHR, což je, dá se říct, konkurent Q2. Zatímco Toyota se ubírá takovou odvážnější cestou, Audi je více konzervativnější, ale to automaticky neznamená, že je nudnější. V Q2 můžete mít tento úžasný virtuál kokpit a také pozice za volantem je velmi dobrá. Nesedíte jak na nějaké toaletní míse. Kde trochu Q2 ztrácí na konkurenci, je místo pro nohy vzadu. Co naopak chválím, je dělení sedadel. Tak to jednoduše můžete sklopit zadní prostřední opěradlo, vznikne vám prostor například pro přepravu lyží, anebo si můžete jednoduše sáhnout pro něco kufru, aniž byste museli z auta. Díky integrované SIM kartě je Q2 neustále online. Umí vytvořit Wi-Fi hotspot a nebo si naopak prostřednictvím aplikace v mobilu můžete auto zkontrolovat či poslat do navigace cíl cesty ještě předtím, než do vozu nastoupíte. Tohle je Audi, takže by byl skoro hřích nezvolit si čtyřkolku. Tu využijete nejen v zimě na sněhu, ale také na klasické silnici. Quattro zde celkem účinně eliminuje nedotáčivost. Prostě když se svezete se základní motorizací 1.0 TSI a pak třeba s tímto 2-litrovým turbodýzlem a pohonem všech kol, je jasné, co bude zábavnější. I když je to diesel versus benzín, tato Q2 má totiž navíc zadní víceprvkovou nápravu a připlatit si můžete i za adaptivní tlumiče. K lepší ovladatelnosti přispívá i řízení s progresivní charakteristikou. Mimochodem, to už je k dispozici u samého základu. A oceníte ho nejen ve městě, ale také na klikatých okreskách. Kufr má základní objem 410 litrů. To je na tak malé auto slušná hodnota. Navíc zvětšit lze sklopením zadních opěradel a dostanete se tak až na 1050 litrů. Základ s litrovým tříválcem vyjde na 580 tisíc korun. Pokud chcete 2-litrový turbodiesel a quattro, tak si připravte minimálně 840 tisíc. V konkurenci Mercedesu GLA a BMW X1 tak vychází Audi nejlevněji. Chcete stylovku a přitom německou prémiovku? Audi Q2 má hodně co nabídnout. Je hezká, dobře jezdí, má dobrý multimediální systém. V konkurenci Mercedesu a BMW to ale bude hodně o osobních preferencích.